Jméno, které bychom mohli vidět třeba již příští sezonu na žebříčku WTA, je jméno 18-leté Češky Nikoly Bartuňkové. Její dopingovou kauzu jsme tady řešili v jednom z předešlých dílů pořadu Double. Aktuálně informace je taková, že Nikola Bartuňková dostala 6měsíční trest za doping a vzhledem k tomu, že 6 měsíců již nehrála, tak se může vrátit zpátky na profesionální okruh a mě to nedá a my musíme se zase zeptat na Janika Sinnera. Už jsme to tady také řešili, ale nikdy jsme tady neměli hráče, který by cestoval po turnajích stejně jako Janik Sinner. Řešili jste to někdy v šatně nebo vůbec prostě přesto nejde vlak a vás to nezajímá? Tady to můžeš říct naplno. Je to český, ale k tomu rozumět nebude. Kuba, jestli mi stále, že tohle si bere Kuba, to je parťák. Ne, tak samozřejmě doping patří, nebo je jedno z hlavních témat, nejenom v tenise, ale ve všech sportech, takže myslím si, že všichni tu kauzu slyšeli nebo znají, takže jak to byla ta Nikola Bartuňková nebo teďka Janik, že jo, tak jsou to víceméně, oba dva jsou tenisti a ten trest, nebo i když ten co teda jsem četl, to množství té zakázané látky, co se tam objevilo, tak je 0-0 nic, že jo? Ale přitom něco tam je a někdo ten trest dostane a co se týče Janika, tak ten si mohl v pohodě hrát dál, takže jak říkám, je to taky, nevím proč se to takhle udělalo, ale myslím si, že by to takhle mělo být určitě, buď hrajou všichni, nebo nehraje nikdo. Řešili to tenisté třeba v šatně? Nebo si vůbec... Ne, nepamatuju si. Myslím si, že to je tak choulostivé téma, že, že víceméně nikdo... Co rošoupl choulostivé? Tak se tady na sebe dívá, jak kdybych se tady bavil. No, ne, tak je to... určitě myslím si, že je to hodně... téma, které se úplně tak jako nerozšiřuje, no, takhle mezi těma, nebo nerad se o tom baví, no.